Komunikace mezi evropskými institucemi a žadateli, respektive účastníky v projektech rámcových programů, je zajištěna prostřednictvím participant portálu. Pro efektivní a přehlednou výměnu informací bylo v systému definováno několik úrovní odpovědnosti a oprávnění, takzvané role v participant portálu. Role může být udělena jakékoliv osobě, která má v systému založený EU login. Obecně rozlišujeme dvě skupiny rolí. První si vyměňuje s evropskými institucemi informace o organizaci, která se do projektu hlásí nebo ho realizuje, takzvané role na úrovni organizace. Druhá skupina potom představuje role, které mají oprávnění a povinnosti v konkrétním projektu. Projektovým rolím se věnuje tato kapitola. Na úrovni projektu bylo vytvořeno 7 rolí. Pokud budete v participant portálu zakládat projektový návrh, automaticky se z vás stane tzv. Primary Coordinator Contact. Tato role následně komunikuje za konzorcium s Evropskou komisí, edituje a odesílá projektové dokumenty a má pravomoc udělovat další projektové role. Je to právě Primary Coordinator Contact, kdo udělí roli zástupcům všech ostatních partnerů v konzorciu a pozve je tak k účasti na administraci projektového návrhu. V případě potřeby může Primary Coordinator Contact své pravomoci delegovat na jednoho nebo více svých zástupců. Tato role se nazývá Coordinator Contact. Participant Contact je hlavní zástupce každého projektového partnera. Edituje projektové dokumenty, odesílá výsledky úkolů koordinátorovi a také uděluje projektové role svým kolegům, včetně přiřazení L-signů a F-signů do projektu. Při realizaci projektu můžete využít i následující dvě role. Částečnou editační pravomoc má task manažer a pouze náhledovou rolí disponuje team member. Pokud s vaším projektem dospějete do fáze podpisu grantové dohody, přichází na scénu L-sign. Je však nutný ještě jeden administrativní krok. L-sign byl LEADerem jmenován na obecné úrovni organizace. My jej potřebujeme mít u našeho projektu jako PL-signa. Toto přiřazení provádí u koordinátora Primary Coordinator Contact nebo jeho zástupce a u partnerů Participant Contact. K jednomu projektu může být z důvodu zastupitelnosti přiřazeno více PL-signů. Grantovou dohodu může podepsat pouze jeden. Stejný administrativní krok musí být proveden před schválením finančního výkazu. I role PF-sign může být přidělena více osobám. Finanční výkaz schvaluje však jen jeden zástupce organizace. Na závěr uvádíme přehledná schémata Evropské komise. Nejprve pravomoci jednotlivých rolí na úrovni projektu. A přehled všech rolí. Máte pocit, že rolí je zbytečně moc? Jste malá firma a nemáte ani 7 zaměstnanců? Jednak platí, že jedna osoba může zastávat libovolný počet rolí a také není nutné využívat všechny role. Záleží čistě na potřebách vaší organizace. Ať už jste koordinátor nebo partner, minimum, které potřebujete pro realizaci projektu, je 6 rolí. Pokud nevíte, jakými rolemi disponujete, můžete se jednoduše podívat do participant portálu.